Vidíte to, lidi, správně. Tabule opět tamhle za mnou. Počkej, já tam překliknu. OK, přesně tamhle je tabula. Tabula Lukša jde do formy, normálně já se omlouvám, já mám týden do závodu a jsem malinko unavený, takže zkusím ze sebe vydat všechnu energii, která bude potřeba. Každopádně dneska má Lukša měsíc do závodu, že to tak měsíc, je? Měsíc do závodu, takže my dneska budeme mít tvrdou a velmi důležitou kontrolu, ve který si vlastně řekneme, jestli opravdu to dotáhneme, zakousneme se a zkusíme se připravit na závody, a nebo to posuneme o kousíček dozadu. Zároveň v druhé části dozadu, no, do minulosti. A včera šel. A zároveň se podíváme na Lukšovo jídlo v druhé části videa, takže jedem se podívat a hold, uvidíme, ty vago, no. Důležitá otázka, Lukša, vzal jsi život v tomhle týdnu? Žiju, takže ne, ale pomyslně ano. Tak to ze sebe pořádně schoď, ať je ten výsledek dobrý, protože dneska se fakt jako rozhodne. Ukaž bicáčky, no jako docela, no, jako parádní, ukaž tricáček. Tam ten není. Ten zapomněl virus, ten dobře, ukaž kozu. Ale já se slíkám, jo. Slíkej se, ukaž nám prdel, pojď. Lukšovi makra, který jsme nastavili minulý týden, tohle to je vlastně celá jeho práce od začátku. Začínal na tomhle, potom jsme zvyšovali, protože nám to šlo až moc hezky a teďka vlastně stavujeme aktuálně na krásných 2200 kaloriích. Tohle to je jeho předchozí váha, tohle to jsou jeho předchozí centimetry a uvidíme, jestli to klesne. Tak na to, že máš pořád v sobě bobek, tak ses asi zasnažil, viď? Hele, ne, to je úplně normální. Ale to jsem, chápeš, provet. Ty vůbec neumíš psát na tu tabuli, vole, nevíš, odkud točí, musíš se uhnout. Ono je úplně, lidi, jako normální, já to říkám v každém videu, že prostě když občas ta váha jakoby nesedí, tak ono to potom jako ukáže tu realitu. Takže je vidět, že pěkně průměrně tam to kilíčko bylo. A docela dobrý, no, tak snad ještě břicho, ty vago, snad ještě břicho ukáže nějaký výsledky. Dneska jsem stál v koupelně, jak jsem to jako mě ožíli. Jo, nevěřím. Vyhlák. Ne, nevěřím, fakt. Ne! Tak pojď. Hop, vydechnout, zatnout. 79,1. No jako dobrý, no, chlapče. Jste milimetr, ty vole. Já tě prostě, nikdy ti nedám to, co chceš. Prostě je to centimetr týdně a to je naprosto perfektní. Hele, jdem to zapsat. Rozmyslel jsem si to, zapsat to ještě nejdem. Nejdřív se podíváme opravdu na tvoji formu, nenapumpovaný úplně prostě o ničem. Ukaž nám, Lukšo, všechny čtyři pózy rychle, jo? 3-4 sekundy zůstaň v obou pózách. Nezajímá mě to, dělej, prosím tě. Tak, břicho, pořádně to roztáhni. No, zase jako to břicho, že jo. Tak, pojď si do boku. Koza, pořádně, zadní koza. Chceš mě narvat do obličeje, super, pojď si dozadu. Hlava dopředu kousek. Super, pojď si do boku. A pojď dopředu. OK, no, tak teď to jdem zapsat. Čau, ale možná jsem si to rozmyslel, buď nepříjemný, nelekej mě a buď v klidu, jo? Možná lepší než takováhle, ty vogo, přehnaná radost. Ty jako máš radost měření dneska, nebo co to tady zkoušíš? Já nevím, co tady za divadílka? Já nevím, co mám radost. Já mi už to vzdal, prostě, že už nebudu naštvaný, že už to nemá smysl. Já jsem takový, na dojezdu. Mm. OK. Hele, ty vago, teda 79 cm, 86,6 kg a máme přesně 4 týdny? No je to měsíc, takže 4 týdny. 4 týdny. No, musíme se teda rozhodnout, hele, jestli to dopadne nebo to nedopadne. No a já prostě, hele, nalejem si čistýho vína dneska, jo? Opravdu, čistý víno. A řeknu ti to prostě, já na rovinu, se vším všim, tvrdá pravda, prostě jak to je, OK? Před chvíličkou jste, lidi, viděli, jak Lukša vypadá. Máme 4 týdny do závodu a já jsem se musel posilnit, rozumíš, na tu upřímnou pravdu. A to mě nedá. A co? Jo, já mám do závodu vlastně. Týdny můžeš, jo, já mám týden do závodu. Ale to tak. Ale ne to, já jsem to měl naplánovaný v hlavě, že to bude teďka vážný jako svině. Chápu, i po tom joke. No bude to vážný, bude to vážný. Tak to dáme znova, jo? Tak, nalejem si čistýho vína. Doufám, že to budeme točit ještě 8krát. Že to říkáš, že nebychom chlastat? To říkám, ne. Ještě měl toho skoč párkrát. 4 týdny do závodu, 30 dní, ty vole, 4 kontroly. Reálně, pokud opravdu pojedeš na plný pecky, půjde to bez problému.
tak je reálný to dotáhnout přibližně podle mě na 74 až 75 cm okolo toho břicha a přibližně 4 kg dole. To znamená, že budeš mít přibližně na závody 82 až 83 kg na tvoji výšku 185, 186. Takže znova, tady to vidíte. 186 cm, 82 až 83 kg, přibližně 74 až 75 cm. Vzhledem k tomu, že podle mě nejseš dokonalej pózovač s dokonalou genetikou, jako například moje věc, prostě, která se postaví, ukáže úzký tvar, ukáže obrovský ramena, ukáže vyrýsovaný břicho, tak aktuálně tvoje forma byl začátek mojí dietní formy, kde jsem měl 4 měsíce na to do závodu se zlepšit. Takže prostě, i kdyby ses postavil na hlavu, tak i formu jako já, dokonalou, perfektně na 100% připravenou formu, v žádném případě za měsíc nebudeš. Nemůžeš přijít na pódium počítat s tím, že ti to projde, jako to projde mě, i když třeba nemáš formu, protože já si myslím, že vypadám dobře, jsem vyrýsovaný, umírám a stejně ty kluci mají lepší formu a mají víc svalů než já, jenže protože mám dobrou souměrnost, co ty třeba tak dobrou nemáš a prostě ten posing mám vychytaný tak, že klamu jako svině a prostě ukážu se v mnohem lepším světle, což ty podle mě nemáš, tak musíš mít ještě lepší formu, než jakoby bych měl mít já, i když já jsem jakoby moc takovej přehnaný ukazatel. Tím chci říct, že opravdu 74, 75 cm a 82 kg nestačí na to, abys tam přišel a se 100% dominancí to tam zničil, protože prostě víme, že máš dokonalý úzký tvar, obrovský ramena, vyrýsovaný břicho, máš nacvičený posing, seš dokonalý, strhneš pozornost k sobě a všechny tam prostě rozsekáš se vším všudy. Prostě to tak 100% není a reálně budeš za měsíc bojovat plus minus o na třetím, na druhým, na čtvrtým místě. Když se stane velmi, velmi, velmi něco krásného, tak možná na malý procento budeš první, spíš budeš na druhým až čtvrtým místě, když se stane nějaký průser a bude to nedopadný, budeš pátý, šestý, sedmý. OK? Realita je takováhle. Nebo se na to vysereme a posuneme to ještě přibližně o měsíc dál, to znamená, že si dáme 2 až 2,5 měsíce od tohohle datumu, zkusíme to stáhnout přibližně na 72 až 73 cm, zkusíme to stáhnout přibližně na 80 kg s tím, že dáme některý dny malinko s cheatama, dáme ti tam nějaký refeedy, abys měl trošku plnější svaly, aby se z toho nezbláznil, protože zároveň, jak jsem tady ukazoval ty čísla, což je 185, 186 cm, ty bys měl na těch 72, 73 cm mít 90 kg, ne 80 kg, jo? Takže chybí ti 8 až 10 kg svalové hmoty, který si tady nevykouzlíme, proto nemáš tak ty tvary, jak jsem popisoval k sobě, protože já ty svaly tam mám a ty prostě budeš víc do toho i tvaru, který není tak dokonalý, aby to pódium zdrtil. Takže, buď půjdeme na Čelákovice, forma bude 85 až 90%, zázrakem budeš na prvním místě, pravděpodobně budeš na druhém až na pátém místě, nebo to posuneme o měsíc až měsíc a dál, kde budeš mít mnohem větší šanci být i na prvním místě a tam budeš bojovat o to, jestli budeš první až čtvrtý. Řekněme, čtvrtý bude průser, první, druhý, třetí bude mnohem větší šance. Podle mě, abych nechal to rozhodnutí teďka na tobě, rozhodni se opravdu jak chceš, je to na tobě, tady máš nalitý to víno, můžu se napít ještě jednou? Jo, ne, už to nechám být. Abys prostě věděl, za mě je to úplně jedno, je to úplně jedno. Já už jsem na tebe 100% dávno pyšnej, dostal ses mnohem dál, než jsem úplně vůbec čekal od tyhle z ty série. Je mě úplně jedno, jak se rozhodneš, protože i když tam půjdeš, tak na nějakých prvních závodech, když skončíš druhý, třetí, čtvrtý, pátý, je to naprosto dokonalý. Prostě ty jsi udělal tak obrovský pokrok. Na začátku jsi měl 104 kg, na závody budeš mít 84 kg. Měl jsi na začátku 100 okolo pupku a budeš mít na závody 74-75 cm okolo pupku, což je 25 cm. Jedeš na plný pecky, jsi úplně jiný člověk. Já jsem úplně neskutečně pyšnej na to, co jsi dokázal teďka. A já bych na ty první soutěže šel, ať dopadneš jakkoliv. Prostě podle mě je zbytečný stresovat se tím, že musím být krutej, jak Aleš, vole, musím mít krutou formu,
jak Aleš, musím to tam zdrtit, musím na první závod jít a vole vyhrát, jinak jsem sračka, což si určitě Lukša ve své hlavě říká, protože nechce prostě nic jiného než první místo, což je podle mě úplně naprosto přehnaný, zbytečně o to víc trpíš, o to víc nebo míň si celý tenhle ten režim užíváš, když na druhou stranu už dávno na sebe můžeš být hrdý a pyšnej, protože už dávno máš vole splněnou nějakou formu a teďka už to jsou jenom normálně třešničky na dortu, který vlastně vůbec nehrajou roli. Takže já bych ti doporučil jít na ty Čelákovice, užít si to, ať budeš první, druhý, třetí, čtvrtý nebo pátý, budeš to brát jako zkušenost, už dávno si vyhrál, budeš sám čumět prostě a podle mě by ti to mělo dávno dodat všechnu ty vole zaslouženou radost prostě a sebe, jak se to řekne, nevím, prostě všechny nějaký takovýhle kladný slova. Mít ze sebe dobrý pocit, protože už dávno si tohle zasloužíš a rozhodně ze sebe dobrý pocit můžeš mít. Pokud nechceš prostě, chceš trpět o měsíc a půl dál, i když malinko menším stylem než teďka a chceš prostě přijít opravdu na závody a fakt bojovat o to první místo, aby se neřeklo a jít prostě se vším všudy, i když posuneme nějaký termín, i když to pravděpodobně budou menší nějaký závody, tak prostě samozřejmě uděláme to, jak budeš štíbřet. Ty půjdeš na to pódium, ty budeš koukat na sebe, na ty fotky a tak dále a tak dále. Každopádně oboje dvoje, ať se rozhodneš jakkoliv, podle mě bude už vítězství tak či tak. A takhle to je, no. Takhle to je reálně úplně. No tak to jsme moc nepomohli. Určitě jsem, tady ti nemůžu nijak pomoct, jo? Hele, já nevím, ale prostě, ale co ti já to jako mám říct? Jako, hele, tak jako ne. Já nejsem blbej, jo, tak člověk jako vidí, ať to jde prostě super, ať můžeme být spokojený tím, jak to celou dobu teoreticky prostě šlo, všechno paráda, ale každý ví, že to tam prostě do toho topu potřebného na to, aby jsme fakt jako řekli, seš připravený, tak to nedoteče, že jo? A to je právě to, jestli já si říkám, ale tak jako proč jako teda, jako proč by člověk měl chodit na závody, když jako si přece je blbost tam mít jako nepřipravený prostě. Ne, ty budeš připravený. Jenom prostě nikdy nebudeš připravený tak, aby si řekl, vole, nemám na sobě ani gram tuku a jsem naprosto dokonalý. Já vím, ale tak jako... A ty co, už jdeš na první závody, nikdo po tobě neočekává, že budeš připravený na 100% na první závody. Já prostě nevím, ty v tvý svý hlavice myslíš, že to tak bude. Já tohle mám prostě jinak, no. Je mi to jedno, rozhodně se jako, jak chceš. Ale zároveň bych jako sám jako rád chtěl jít i na ty Čelákovice, protože jsme to prostě k tomu od začátku směřovali a prostě tak. A pak si říkám, nepojedem někam, nebo jako, že jsme pak říkali, že jsou ty kondičky, že jo. No a to je takový, já nevím, to ti můžu zapozovat tady na zahradě, víš, mě zase jako přijde. To si nemyslím to přeháněš, ne, ale, jako, ale takhle. No. Je to takový to, no, ale... Znovu říkám, já bych 70% se přiklonil k tomu jít na Čelákovice, jet měsíc naplno, vyzkoušet si to, užít si to, být spokojený s čímkoliv, jak to bude, protože ty nemáš co ztratit. Ty nemáš co ztratit, když si myslíš, že můžeš, že potřebuješ být první, tak ty nemáš co ztratit. Ty budeš druhý, třetí, čtvrtý, poznáš, jak na tom seš oproti s těma klukama. Když to nevyjde, tak jsme řekli, jo jasně, ještě já vím, že mě chybí o měsíc, a když to vyjde, tak řekneš, vole, čumé, ten byl, vole, druhý, první, vole, první závody, sračky. Chápeš, ty nemáš vůbec co ztratit, ne, já bych na ty Čelákovice šel. A pokud se stydíš, myslíš si, že prostě to není ono, nechceš to dělat, nikdo tě nenutí, jo, řekli jsme to na internetu, no tak si to tady vyžerem, že to posunem o týden, jak jsme, jak o měsíc, jak jsme hrozně měkký a půjdeme dál a uděláme, co bude ještě. Já ti jenom připomenu, já jsem na závody nechtěl jít vůbec. Chtěl jsi prostě, už bylo tady 10 jako, let se připravuješ. Tady 10 let se připravuju a teď máme měsíc pojít. Takže ty říkáš Čelákovice, jo? Já bych šel na Čelákovice. Prostě jí to tam. Ano. Jí to tam. Prostě forma to dopadne, jak to dopadne. Forma bude na 90%, což pro tebe už je 180% od mýho očekávání. A jako co? Prostě si to užít, vejlet, pohoda, zkušenosti, dobrá nálada, potom se nažereš, ať to dopadne jakkoliv, budeš spokojený, podle mě 100%. Říkám, ne, víš, mě jde prostě třetí, čtvrtý, první místo. O ten blbej pocit z toho, že prostě... Že nebudeš mít žily na břiše, nebude no ne, to dokonalý. Že jako proč tam vlastně jdeš, jo, tak jako udělali jsme, co jsme udělali, tak no. Jako, ale nemusíš chodit na závody, debile, že jo, teď jako... A proč ne, od toho tam jsou. Závody nejsou kvůli tomu, byli jenom první. Někdo musí bejt, ty volej, na ostatních místech. Tak já vás půjdu zachránit. Jako, tady na to nejde co říct, ty vogu, to bys řekl, jako proč lidi chodí na soutěže a na závody, když nejsou první. No vždycky jenom jeden první, vím, a ostatní ale nejsou, ty vole. Spousta lidí si nedokáže přiznat tu realitu a myslí si, že i když tobě je jasný, že prostě na ty závody půjde a bude někde na pozdních příčkách, tak on si nedokáže přiznat tu realitu, že prostě tam ne, že bude někde v šestej třeba. On si myslí, že to vyhraje, ale já vím, že když tam půjdu,
tak ty jsi tady říkal ještě báječný místa. No, já jsem říkal reálný, no, takový no. Budou. No, já si furt myslím, že tam přijdou trošku jiný děla. To, co jsem říkal, bude, se stane. Já to nechám na tobě. Jdeme na Čelákovice. Jdeme na Čelákovice. Protože... Tak mějte, já jdu běhat. Běž si dáte. Já jdu do té Francie ještě těch 150 tisíc, nebo kam říkal, do Španělska, jdu pozdravit Vojtu Korytenskýho na závody. Jo, jde na Arnoldovi. Dneska mohu okay. Doběhnout s proteinem. Měsíc do závodu, lidi, pokračujeme. V tom případě tohle byla poslední kontrola, kterou jste od nás viděli. Všechno si necháme už na den závodu, kde se koukneme, jak to celý dopadlo. Pravděpodobně si dáme ještě jeden streamek z Look Show. Myslím si, že by se vám to mohlo líbit, přibližně týden před závodama, kde můžete všichni přijít, už vás teďka zvu, pokecáme, prostě o čemkoliv budete chtít, Lukša bude povídat a povídat a povídat. Pravděpodobně dáme ještě nějaký jeden trénink, ale tohle z toho je rozhodně poslední kontrola a dá se říct, že vlastně tohle budou dvě videa a třetí video v pořadí od toho, to co vidíte, bude Lukšov úžasný výlet po půl roce naprosto šílený superhumanský diety. Ale vůbec se mi tam nechce. No, půjdeš. Chlapče, hele, když to ještě než to ale ukončíme... Ale nesagla, tak děkuji. Děkuji za celou cestu. Není zač. Nemáš zač, Aleši? Jo, já mám zač. Nebo nemám? Někomu mě děkovat? Nevím. Určitě. To nevím. Hele, ještě lidi, druhá část, jak jsem slíbil, mimochodem napište, jo. Jestli si myslíte, že Lukša na to má, chci to vidět dole v komentářích. Napište mi, jestli na to má, jestli mu fandíte, na kolikátým místě myslíte, že Lukša skončí. A v druhé části videa si ukážeme, jak krásně vypadá ten tvůj jídelníček na 180 gramech bílkovin, 185 gramech sacharidu, 80 gramech tucích a 2200 kaloriích, což mimochodem pro tento týden necháme, protože s výsledkem jsem naprosto spokojený. Už teď jsem říkal, že máš asi 81 kg svalů pod váhu, takže to nebudeme přehánět. 81. Ano, 81. Jo. Ty budeš drtit na plný pecky, uvidíme, možná to samozřejmě ještě stáhnu, nebo nějaký kalorie, to si když tak řekneme v tom posledním, ale nechám to když tak na poslední dva týdny. A pro teď nezbývá vůbec nic jiného, než přesně tohle stát. Konečně uvidíme, jak Lukša jí. No to budou určitě zázračený speciality, po kterých ty vogo ten fat burning je zvýšený o 1381%, že? No, velký speciality tam jsou? Úplně. Dokonalost. No. Dokonalost, perfektnost sama o sobě. No, jako byl se na to podívat i z Denda Polreich. Z Denda Polreich. A ty jsi ho naučil, nebo on ti něco naučil? Ne, on jakože to voní dobré. Jo, voní... Co? Že to voní až dobré. Jo, takhle, no já jsem to taky cítil. Jo. A možná jsem si prdnul, ale to nevadí. Uh-huh. Takže první jídlo, jo, začnem? Hele, první jídlo, takhle na začátek jsem tady dal prostě výběr nějakých surovin, co tak nejčastěji jakoby ke snídaní používám, jo. Protože já po ránu nejsem žádný moc jako velký kuchtík, takže to většinou dávám prostě něco, co si můžu jako vzít a sníst. Jo, takže tady je třeba jako například prostě kokosový olej, ten dám prostě na chvilku o mikrovlnky. Zamíchám to takhle prostě s pudinkem, dám k tomu šunku a jdu. Cože, ty dáváš puding, kokosáč a šunku jakoby? No. A ti nevadí vůbec. Čemu by mě to nevadí? No nevím, takový... Tak jako normální člověk by řekl asi, že si dá puding sladký a potom si přikousne šunku. Jo, hele, ne, tohle já jako vůbec neřeším, já mám jako takový zvláštní chutě teď jako v dietě, takže pro mě jako, já bych tam klidně dal kyselou okurku a takhle si to tím nabíral, jako jo. To vůbec není problém. Místo lžičky kyselou okurku by si nabíral sladký puding, vole, jo? Hele, ten puding... A počkej, jo, proč si třeba nedáš hořčici nějakou třeba ještě do toho pudinku nebo na ten ketchup? Na to jsem zrovna teda chuť neměl, jako. Jo? Nebo ti to ještě nenapadlo možná? No, tak po dnešním videu. No, hele, jak ti říkám, prostě já ten puding vy 20 bílkovin prostě na to balení, dám do toho kokosový olej, takže tuky a šunku, abych doplnil bílkoviny a jedu, no. A tohle co? To je furt první jídlo? To už je druhý jídlo, Aldo. Vypadá úplně stejně jak to předtím. Skoro, no. Hele, to bylo zrovna den, kdy jsem... No co je? Jako děláš si prdel, že máš dvakrát denně šunku? To vadí? To je pěkně na hovno, tyjo, jsi retardovaný. No tak jsem zrovna nestíhal. Prostě žere se snad maso, ne? Co, a co je šunka? Šunka je prostě ty vogo člověkem zpracovaná věc a samozřejmě jako z každej správnej zdravý jídelníček by se měl mít normální věci v základu a hovadiny jako šunky, vole, pečiva a takový třeba jednou denně. Tak jsem zrovna nestíhal. No, to mě vůbec nezajímá. Prostě přijel jsem domů díl, měl jsem mražený maso, nedal jsem to je úžasný, to se těším na ty komentáře, výborný, Lukšo. Proteinový puding s kyselou okurkou a šunkou, ty vole, lamka.com, protein, ne, vole, teďka, vole, budem hubnout to. Ty se na to vůbec nekoukáš, Aldo.
Jsi to neviděl prostě. Tohle co, třetí jídlo? Tohle je třetí jídlo. Klasický kuřecí prsa. No hurá! 45 gramů rejže, posypeš to kořením, zamícháš, umícháš, no. Děláš. Nemám problém, dobrý. Však, já vím, že nemáš problém. No. Ale šunka dvakrát denně, jsi blázen. Tady dáš gíčko pěkně. No, však to je správný. Zamícháš. Jak ti to chutná, kolik dáváš, kolik tam je? 10 gramů gí a do 40, 30, 50 gramů přesti, nevšim jsem si. No, 10 gramů gí mám na 45 gramů. No, to je pohodička, ale tak ty je takový... Děláš si tu rejži spíš jakoby tuší, nebo si ji rozvaříš? Ne, rozvařím. No, ono to pak se pěkně vpije, já to mám jako rád. Jo, no, ale víš co, já si třeba, já pak si dělám třeba jakoby dvě porce. Tady mám, tady tohle jsou jako dvě porce, že jo, rejže. Jo, to pak jako tam je k dalšímu jídlu. Ale gíčko jsem tam psal 10, ale reálně jsem ho tam dával 20, víš, ale jako na 90 gramů rejže, 20 gramů toho gíčka, tak to je prostě masakr, no. Pak jsem tam ještě do toho hodil to kuřecí, zamíchám to i s tím, ono to je jakoby pěkně to. To teoreticky tam ní problém nemám, jo? Samozřejmě existují zdravější věci nežli máslo ghee, protože to má nasycený mastný kyseliny. Většinu bychom měli volit nenasycený, jo? To je například jako olivový olej, avokádo, rostlinný, takovýhle věci, jo? Ale OK, dobrý, používám to taky, protože pokud jsi hubený a zdravý, tak cholesterol nemusíš tolik úplně řešit. Samozřejmě kuřecí prsa, koření, pohodička, rejže, pohodička, jo? No a tady je teda další jídlo, jo, číslo 4. No, tady se stále takový trošku fuck up, jsem to zapomněl natočit, jak jsem to smažil, ale je to prosím tě štikozubec. To tam což, bylo napsaný, no. No, což je jakoby mořská štika, víceméně bílkovina bez tuku, taky zase jsem problem. To dal s rejží s hýčkem. Jo, to byla ta druhá část rejže, jo, tomu. A jasný. Tam žádnou zeleninu jako nemáš k tomuhle? Ne. Hele, zelenina prostě nebyla. No dobrý, no tak to spíš otoč a prostě zeleninu tam bezpodmínečně měj. Prostě nebyla. Máš ji tam napsanou, taky tam měj. Prostě zrovna nebyla. No tak seš... Lukšo, ty vole, to zase je jako, to jsem se tě teda zeptal, jako člověk myslel, že to děláš normálně a ty vymežíš takovýhle hovadiny. Ale já žiju, zeleninu ke každému žrádlu budeš mít, 4x denně, minimálně. Pečivo budeš mít maximálně jedno. A pečivo nežeru. No máš štěstí, ale říkám to, protože v druhém videu, kdybychom to točili zítra, k tomu budeš mít 4x pečivo. A já nevím, možná jsem měl zeleninu. Poslední jídlo. Jen jsem ti to netočil. No tak to je úžasný. Budu proto točit. To děláme, ukazujeme to lidem a oni neuvidějí půlku tvých jídel, ale tím ukážeš, že si točí šunku. Kraj papriku. Poslední jídlo jedem, pojď, co to máš, brambory? To se zopíčil po mně, viď? Ty vypadají krásně. Je to skoro, no. A co jsi tam dal za koření? Hele, sladká paprika, americký brambory jsou. Pohodička. A losos k tomu měl? Losos. Máš nějakého speciálního, nebo jsi ho chytil? Chytil jsi ho v rybě? No, chytil jsi ho v rybě. Chytil jsi ho tady pod tím, jak se to jmenuje? No, pod řekou jsi ho chytil? Ne, normálně v Lidlu jsem ho ulovil. Aha, v Lidlu, chutnají cenový nabídky. Hele, přijde mě, že tam mají lepší v Lidlu. Jo, my taky kupujeme v Lidlu, ale ještě v Polsku. V Polsku je ještě lepší. A to spousta lidí, jako například v Praze má Smulíka, ale nebo doporučuji, jako jet si do Polska pro lososa, protože chutná mnohem líp než u nás. Přijde mě, že tam je lepší a tak jsem ho dal. No, však jo. Dobrý, tak s tím nemám problém, no. Brambory, dobrý, trošku vlákniny. Hele, Lukšo, bez srandy, jo. Trošku víc zeleniny jest, prosím tě. Jo, ale hele, já se teď divím. A dvakrát šunku, jako prosím tě, tam nebyl. Já se teď divím, že tam nebyla zelenina, já nevím, jestli jsem ji fakt jako pak už netočil. Protože já jsem si spoustu jídel připravoval předem. A tak zeleninu jsem si nekrájel jakoby předem, protože ona pak o to. Chápu? No ale tak tam tolí točíš talíř, ne? Tak jako ale aspoň ukáž, že to tam má. Ale já nejsem youtuber, vole. Chápeš? Já pak na toto, já prostě vole, vidím jídlo, chci jíst, ne ty vole, a jo, kamera. Ne, to nevadí, mě to nevadí. Žeru, hele, chápu, šunka, jo, dobrý. Mě to nevadí, v pořádku, čti si ty komentáře sám teďka. Jo, však v pohodě, myslím si, že ty lidi jedí hůř. Mě jedno, co dělají ostatní lidi, mě zajímá, co děláš ty. Dobrý, chápu, šunka, naštvala tě, ty vole, ale prostě nestíhal jsem. Taky bych si nedal pudink jako po fitku. Protože bych si dal spíš nějaký sacharidy. Přijel jsem díl domů a měl jsem maso, jak jsem to měl řešit domů? Máš to mít připravený. Máš plánu dopředu, máš vidět, co se děje a máš být vždycky za všech okolností připravený, vždycky protože tvůj život se má točit okolo tvých jídel. Vždycky to nevíde. Ne, takhle to má být. Ne. Co ti na to mám říct? Lidi, takhle to nedělejte. Hele, i na tom se to dá zubrou, vidíš? No jasně, ale teďka může to být lepší. No jo, však jo, teďka. Může to být lepší. Mohl už dávno být první. Hele. Mohl jít na mistrovství České republiky se mnou dávno. Jo, takhle. Víš co, hele, ukončíme tak to. Tak já se to tady jdeš na rotopet. Já se to tady snažím dělat zajímavý. Blbýho štikozubce koupím, ty vole. Sám se štikozubec. Takovou kravinu vůbec nikdy nejím, ty jo. Říkám, ať tam není třikrát denně kuřecí, ne, ty jo. Tak tam dám štikozubce, dám tam lososa, brambory, rejži, všechno. A nic, všechno tě je málo.
Je vidět, že jsi šprt youtuber, protože celou dobu byl mimo záběr, tak si to nastřihej jak chceš a běž na Rotoped na hodinu místo 30 já minut. Já tam dám na zeleným plátně. Za tyhle hnusný jídla na hodinu. To by bylo všechno lidi, mějte se parádně, uvidíme se u dalšího vtipného videa dvou kluků, který mají dobrou náladu před závody, protože dělejte, co vás baví a cvičte like a superhuman. A gamere, díky za všechny prachy, jsi blázen. Prosím tě, už to neposílej, hlavně ne na ty debilní monstry, jo? Proč jsem nic nedostal?